jste přítomné. Martin právě dnes dělá casting na další Teresu, takže pokud chcete každý rok na tu svatební noc, takže pokud strávíte tu svatební noc za tu svatbu, tak Martin vám stejně tak jako Tereze tady každý rok nechá zaspívat vaši Terezu. Takže já to počkejte, musíme, jenom řekneme, Terezo, to je pro tebe, jo? Takže 3, 4. Terezo, to je pro tebe. Já jsem nevěstý, ale jedině Terezo, měla by slyšet píseň mou. Počkejte! Jsme u té romantiky, jo. Tak...